Jiří Langer, 9 bran, 29. čtení. Který si manžel si před ním stěžoval na lakotnou ženu. Chasidi neměli pro nešťastníkovi strasti porozumění pražádné. Vysmáli se mu. Však vy už znáte ty kocké gentlemany. Jen svatý žid se tehdy ani dost málo nesmál. Vyslechnuv blahoskloně nářky nešťastného manžela, jal se vyprávět tichým, téměř jakoby nesmělým hlasem tuto historku. Kdysi, před dávnými časy ovšem, žil v jedné zapadlé vsi zbožný člověk, který měl velmi skoupou ženu. Tak skoupá byla, že v zimě ani topit nedovolila, i když byl mráz nejkrutější. Nemohl se tedy zbožný ten muž v zimě modliti. Jen ráno vstal a už utíkal na náves. Bylo mu tam tepleji při mrazu a větru, než u nich doma. A jak se večer vrátil, hned musel do postele. To proto, aby nezmrzl. Když ten člověk skončil svou smutnou pouť pozemskou a stanul před nebeskou branou, tázali se ho soudcové nebeští, kdeže jsou modlitby jeho dnů zimních a kde modlitby zimních nocí. Nemohl jsem se modlit, žena netopila. Netopila žena. Nebeští soudcové u té rajské brány brady si hladili, usli vše ta slova. Brady si hladili a roznímali, rozpomínali se na všechny radosti života manželského tam dole na zemi, před lety dávnými. Netopila žena. Brady si hladili a už otvírali bránu odpuštění, svobody a spásy. Zaplesala duše. Ale tu, kde se vzal, tu se vzal, namanul se tam jakýsi serafínek, takový maličký capart vám to byl neskušený, ale samý žár a oheň, jak už takový serafínkové bývají. Jakže? Křičel na ně soudce ctihodné. Hříšníka takového chcete vpustit do ráje? Když netopí žena, smí duch zapomenout stvořitele svého a pána všech světů. Stydět bych se musil, kdybych se tak zachoval, i kdybych měl zimu jako na Sibiři. Nedomluvili. Už na něj hodili měděné síto, ono síto, jímž přikrýval na poušti náš učitel Mojžíš věčný oheň na oltáři, aby se při stěhování svatostánku nikdo nepopálil. A než se ten milý serafínek nadál, byly jeho plameny spoutány, byla mu dána podoba člověka z masa a z krve a už vězel v lidské kůži a hop, stojí na zemi před dveřmi truchlící vdovičky. V nebi totiž všechno chodí jako na drátkách. Volky nevolky zaklepal. Byla to vlastně žena počestná a řádná, tahle vdovička. Cudná, nikoli však nemilosrdná. A když bylo po smutku, manželkou jeho se stala. Nějaký čas klapalo všecko bezvadně. Milému serafínečkovi se v tom manželském nebi polepším ani nezastesklo. Však také už na všecko, co bývalo tam nahoře, zapomněl a namlouval si, že je jen docela obyčejným smrtelníkem a že konec konců je přece jen dobře člověku býti. Ovšem nesamotnému. Ale potom přišla zima. Hospodine, ženo, zatop přece trošku. Žebronil. Nic. Zatop, holubičko moje, prosil. Nic. Zatop. Škemral, žadonil, huboval, láteřil. Žena, že topit nebude. K čemu pak? Škoda prý každé kopejky. V takovémhle mrazu nevystrčíš z teplého pelechu hlavu, ani kdybys byl ohnivým serafínem. Tenhle se o to arci jednou pokusil, aby se pomodlil, ale hned zase zalezl na polo zmrzlý. On. Serafín plamený. Na modlitbu nebylo v tom mrazu ani pomyšlení. Ještě štěstí, že se nad ním v nebi slitovali
a že jej včas vysvobodili z jeho trápení. Kdo ví, jak by to s ním bylo tehdy dopadlo. Od těch dob však náš milý Serafínek už ani nedutá, když se někdo tam před nebeskou branou vymlouvá na manželku. Tenhle příběh vyprávěl svatý žid velmi tichoučkým hlasem. Opatrně se přitom rozhlíže na všechny strany, nejspíš byl on sám o ním zmrzlým Serafínem. V některém ze svých předcházejících vtělení totiž, či snad měl jiné důvody pro ostražitost, svatý žid si rád zavdal. Jednou, to byl ještě jen lublínským žákem, řekl, celou svou věčnou blaženost prodám za doušek kořálky. Ale ani jeden chůsit mu nechtěl za tu jeho věčnou blaženost tak draze zaplatit. Reb Binem z Pšischy byl nejslavnějším žákem svatého žida. Nikoho si tak svatý žid nevážil jako jeho. Nikdo si také nemohl dovolit to, co směl Reb Binem. K svatému židovi přicházelo tolik mnoho dušiček hříšníků s prosbami o napravení. Neméně než k svatému jasnovicovi lublínskému a jiným velikým svědcům. Jednou nechtěl svatý žid jakémusi příliš hříšnému neboštíkovi napravení udělit, ač jej o to velmi prosil. I pravil Reb Binem učiteli svému. Jestli téhle duši napravení neudělíte a nad ním se nesmilujete, pak nejste už můj učitel a já nejsem nadále váš žák. A tak musil svatý žid onomu hříšníkovi udělit napravení, nechtěl-li ztratit svého žáka nejmilejšího. Potom o Reb Binemovi pravil žartem toto. Deir Jinger Mančik is a Spitzelfinman Harec. Je to dvojsmyslná hříčka, značí to, ten mladíček je částí, hrotem mého srdce. Tak velice ho mám rád. Ale zároveň to znamená, ten mladíček je špiclem, policajtem mého srdce. Takový mi nahání strach. A svatý Reb Írle ze Strelisky se vyslovil o Reb Binemovi z Pšischy takto. Reb Simche Binem byl veliký světec. Chtěl ukázat světu docela nové cesty k Bohu. Zemřel však dřív, než své dílo dokončil. Proto se jeho následovníci dostali na cestí. Tak to řekl svatý Reb Írle, Serafín ze Strelisky, nechť nás chrání jeho zásluhy. Podobně jako svatý Reb Mojše Jídelejb ze Sasova, nebyl také Reb Simche Binem rabínem z povolání. A proto nejsou kočtí svědci rabíny ani za našich časů. Jsou na veřejnost jen pouhými obchodníky podle příkladu těchto svých předchůdců. Reb Simche Binem byl zpočátku lékárníkem, skutečný magistr farmacie. Magistr farmacie. Zkoušky složil ve Lvově. Tomu bylo hračkou. Potom však lékárnictví zanechal a stal se obchodníkem s dřívím. Co pravým obchodníkem? Velkoobchodníkem se stal, skutečným velkoobchodníkem. Vždyť na svých obchodních cestách odjížděl až do Leipziku, ba i do Danciku či Gdanska. Dancik je námořní přístav a je přirozené, že tam Reb Simche musel dojíždět, vždyť v něm byla vtělena duše Zebulunova. A Zebulun byl jedním z 12 synů Jakubových a byl rovněž obchodníkem. Písmo svaté o něm praví. Zebulun na pobřeží mořském sídlí. To o sobě Reb Simche Binem sám řekl. A proto musel být obchodníkem a musel dojíždět až na pobřeží, čili do Danciku. Reb Simche Binem byl také jednou tam v Danciku v divadle, právě na takovém obchodním zájezdu. Ale ne, že by se v tom divadle byl díval na veselý kousek, který právě dávali. Nikoli. Mnohem více.
Reb Binem tam dokonce i sám vystupoval. Zpíval, nikoli na jevišti, ale v hledišti. Sedl si tam v nejtmavějším koutku na zem a potichoučku si popěvoval žalmy Davidovi. O to, co se dělo na jevišti, se nezajímal. Nebyl by do divadla jak živ vešel, kdyby mu tehdy nebývalo šlo o záchranu jaké, které si zbloudilé duše. Když mu však jednou později žalovali na zkaženost té dnešní mládeže a jak snadno prý ti nynější mladí lidé podléhají nástrahám pokušitelovým a kdesi cosi, tu přerušil Reb Binem tohle povídání melancholickým povzdechem. Mlčte, pravil. Vy neznáte sílu svodů dnešního světa. A v Talmudu stojí. Nesuď svého blížního, dokud ses sám neoctl na jeho místě. Vy však jste se nikdy na místě té dnešní mládeže neoctli. Vždyť jste jak živi, ani v divadle nebyli. Ale já jsem tam byl a nikoho neodsuzuji. Návštěva divadla je ovšem veliký hřích, neboť divadlo jen znečišťuje ducha. Ještě horší neřest je však hra v karty. A Reb Simche Binem hrál jednou dokonce i karty. Jenže také pro větší slávu boží. V takovémto případě je to přece čin chvalitebný. Vždyť i Talmud říká, lepší je hřích spáchaný k dobrému účelu, než záslužný skutek, vykonaný z popudu hmotného. A stojí také v Talmudu, že kdo zachrání třeba jen jednu duši v Izraeli, jako by zachránil celý svět a všechny tvory. A Reb Simche Binem hrál v karty jen a jen proto, aby zachránil takovou jednu zbloudilou duši. Na obchodní cestě se totiž Reb Simche Binem seznámil s mladíkem, v němž byla vtělena velmi svatá duše. To Reb Simche Binem naraz poznal, jenže ten mladík byl hrozný karbaník. Aby ho zachránil z osidel ďáblových, uvolil se jednou Reb Simche Binem, že si s ním a jeho stolní společností zahraje. Neměl arci ani potuchy, jak se hraje, a karet vůbec neznal. A tak je tedy házel na stůl, jak se mu namanuli. A ku podivu vyhrával partičku za partičkou. Bylo to řízení boží, či snad chtěl ďábel takhle i samého Reb Simche Binema navnadit a vtáhnout jej do své ošemetné léčky, aby i on propadl karbanu? Kdož to ví? Reb Simche Binem ovšem ani nevěděl, kdy a jak se v kartách vyhrává a v čem vlastně tkví vítězství. Když však viděl, že ostatní hráči nechávají peníze ležet a zmateně na něj pohlížejí, dovtípil se, že asi vyhrává on a že mu tedy ty peníze náležejí. I zhraboval Reb Simche Binem pěkně hromádku za hromádkou do hlubokých kapes svého kaftanu. Od té chvíle počal si ho milý mladík velmi vážit. Nejinak, myslel si, než že tenhle Reb Simche Binem zná nějaké kabalistické tajemství a proto vyhrává. Zkrátka, ten mladík Reb Simche Binema pro jeho domnělé tajemství přímo zbožňoval. Neustále mu byl v patách, doufaje, že mu snad Reb Simche své tajemství někdy poví. Jednoho dne si vyšel Reb Simche Binem za město na procházku. Mladík šel s ním. Chodili mlčky poli a lukami. Mladík tušil, že toho dne mu chystá Reb Simche Binem překvapení. To mi jistě chce povědět své tajemství, těšil se. Setmělo se a na nebi vyšly hvězdy. Tu konečně přerušil Reb Simche Binem mlčení. Pozdvihl zrak k hvězdám a vykřikl verš proroka Jesajaše. Povzneste oči k výšinám a vy jste, kdo toto stvořil? Jeho hlas zněl nadlidsky. Chvělo se v něm něco tajemného, něco, co mladík dosud nikdy nepoznal. Srdce svědcovo. Poprvé v životě mladík pocítil, že jsou také jiné věci.
vznešenější a krásnější než hra, byl osvícen a zachráněn. Karet se už nikdy nedotkl a stal se z něho pravý chasický člověk, jak svatý Talmud praví. Jsou lidé, kteří jedinou hodinou svého života získávají věčnost. Dvě věci jsou povždy sto každého člověka obrátit a přivést jej do vytržení, řekl toho dne jeden mudřec na druhém konci světa. Pohled na hvězdnaté nebe a na vlastní svědomí. Ten mudřec se jmenoval Kant a Reb Simche říkal: každého hříšníka dovedu obrátit, jen lhářů a podvodníků nikoli. Dituško, Klárko a Kváry, přeji vám dobré ráno, dobrý den nebo dobrou noc, ať už posloucháte kdykoliv. A taky krásnou neděli, protože dneska je nedělní ráno.